druhou, má za jedinou, má za jedinou. Každý jen tu svou, má za jedinou, má za jedinou. Všecky krásy světa, všecky krásy světa, všecky krásy světa v ní vidí. Všecky krásy světa, všecky krásy světa, všecky krásy světa v ní vidí. Já se dnes dopoledne žením, tu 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 do bim bam, zvon vyzvání bim bam. A vyvalte sudy, ať hrají dudy, jen ať tu svatbu nezmeškám. A láskou a štěstím jenom záři, já dneska dopoledne mám. Jo, tam bude nával a ten strašný kravál. Jo, ať tu svatbu sám, jen ať tu svatbu sám. Božíčku, ať tu svatbu nezmeškám. Někde v podniku oslavují MDŽ. Skončí oslava, manžel si vede svoji oslavenkyni, svoji manželku domů. Je takový pěkný, vlahý večer a manželka říká, co bychom to vzali tady parkem projít se. No tak šli s manželem tím parkem, už se trošičku setmělo. Manželka, pár, kdybychom si na chvílku tady v těch vozdech sedli na lavičku, tak si sedli na lavičku a najednou jim byl tak pěkně, že ten manžel položil ruku manželce kolem ramen a dlouze ji políbil a v tom okamžiku tam stál příslušník a povídá, vy nejenže nevíte, že po deváté hodině se nemá chodit parkem, že jsou parky uzavřený, vy tu sedíte na lavici, že se cicmáte, povídá. Pan Novák říká, ale my jsme manželé, no tak promiňte, to přestupek, prosím, ale nic se nestalo. Podívejte se, ukazuje občanské průkazy manželé, on říká, no tak, ale pořádek je pořádek. Dostanu pokutu od vás, 10 korun od paní 20, on pá, no pardon, oba jsme seděli stejně, oba jsme se stejně líbali, protože já 10, ona 20, on pá, vás jsem tady přistihl poprvé. Přijdou manželé Bulíčkovi poprvé do opery a koukají se a koukají a divějí se a najednou paní Bulíčková povídá, poslouchej, tam zpívali v jedné naše milování. Poslouchej, Bulíček, to je ale krásný duál. On povídá, říká se duet. Ona pá, pa. Jak by se potom říkal, když se dva šermujou? On pá, to je duel. Ona pá, no jo. A čím teda jezdí vlak, když píská? On pá, to je tunel. Ona pá, a u koho jsme to v Itálii o prázdninách jedli v Římě tu výbornou zmrzlinu? On pá, to byl Tonello. Ona pá, pff, teď jsem zvědavá. No teda podle tebe, už krtil Desdemonu. A on pá, nějaký Bulíček, ty ňáno. Já jsem myslel, že chceš vyprávět ten, jak přijel k tomu stoletýmu dědečkovi a povědět, dědečku, co jste dělal, že jste se řídil takového vysokého věku, on povídá. Chce to sebe kázeň a životosprávu, mlíko, zeleninu, včas spát, později vstávat, chodit na procházky, jak tak povídají, tak nejenom z vedlejší místnosti, šílený rachota, pať co to tam je, on pá. To je můj starší bratr. Vypadají, kolik mu je? On pá, 115, ale tam ani nechoďte, ten je furt ožralej. Vínečko rudé.
muzika nám hrála, ej, muzika nám hrála do bílého rána, do bílého rána. Já jsem kolikrát obdivoval svý rodiče, jak hezky řešejí takové věci, kde jinde přitom lítá nádobí. Že třeba tatínek, když se ochutnovalo na Moravě víno, se vracel tak kránu, tam stála maminka a pa, tatínku, máš to zapotřebí. Podívej se, ptáčkové už zpívají a tatínek povídá, andělko, že ty jsi jen navedla. A tak to končil ty rodiny spory. Jestli tě má milá lava bolí, uvaří lísteček javorový, lísteček z javora spadel mě do mora, do mora, do mora, do Moravy. Lísteček z javora spadel mě do mora, do mora. Když děláme nějakou profesi, kterou neovládáme, která není nám vlastní, máme odborní poradce, takže já předseda vinařského družstva, že? Tak tam na mě už čekali dva odborní poradci, opilci taky. Menšíku tohle já povídám, chlapci, já nepiju. A když jsi z Ivančic, já pám, to na tom nic nemění, jsem z Ivančic, ale nepiju. No jak to přece, já jsem pán, tak já už mám vypít do roku 2000. To není možné a to byste nás urazil. No já se prostě jako krát odporoval, tak aspoň symbolicky. A dali mě to symbolicky, já jsem zapomněl jako dělat, že k tomu mám odpor a hvízdnul jsem to do sebe ex. Tím jsem se jednak propích a oni úplně zůstali vytřeštěni a pají, vy, že jste z Ivančic? Já pám, no jistě, to se ví. No a to jste v té Praze pěkně sparchantě. Takhle se pije víno a teď si představte, oni mají takový krásný slogan vymyšlený, že já jsem pak v tom filmu použil. Oni povídají, to se ani nepodíváte proti světlu, jak to bílé hází zlato, to jak se snoubí to slunce s tou naší rodnou zemí. A nebo červené, Frankovka Vavřínecky, jaký má rubín, tak ohnivou máme krev. A teď si čichněte a upřímně, která chytka takhle voní. A vemte si na prst, jak to drhne. To je ohromný, co bez růz potřeboval veršu a oni to řeknou, jak to drhne, tam se muselo říct, kdo chce nás být, kdo chce nás urazit, my nevíme o pánu žádném, to je o vás, o Kyjovanek. Boženko, jak veselé dovedem žít a pít, tak veselé na poli padnem, což jsme taky tam udělali. Vypil všecko, ještě mám vypíjat tebe galánečko, ještě mám vypíjat tebe galánečko.